dobrá videohra. Pečíš si s vodou zadarmo. Máš se skape, ne? Ah, dobré, už jsem aha. Myslel. To bylo těsné. Počkej, já ji vidím. Dobrý, to jsem šla. Já jsem proběhla vlastně podél něj a nějak mě neviděla. To, aha. Já tam bugnutý, já vidím úplně tmu. Já vidím těž tmu, ale totálno. Já taky, taky. Keď spíte, nie? Jo. Hej. Ty jebe, já nevím, kde jsem. Já mám hlavně chase v tomhle. Aha, to mě trefilo asi. Zobudil jsem se. Já nic nevidím. Tu je paleta? Ano. Pravo od teba, tam. Vím, že je pravá, ale jelikož to respektuje, je tak pravá, asi... Je pravá, já jsem hore, je pravá. Akorát, že se mi to tak seká, že si nejsem jistá. Jo, já fakt vidím jenom Red Stainu, já ho nevidím. Kde je tu? Taky byl. No, já vůbec nic nevidím. No, posvít na něj, ty vole, je tady úplná tma. Já jsem se zobudil. Pojď jako jde, nebo proč seká? Nevím. Aha, ona je bugla! Ona je bugla! Chvala bohu, vypozemí a preč. Nevím se hýbat? Ona je bugla, já to... Ona se nemůže, ona je bugla nad ním, ona levituje nad ním normálně. Dobré, tak ho tam nějak na ním může vytnout a ona odjde. Já si to pak nahraju, víš? Já chcem adepta. Já vím. No. A. To bol skillček. Dobrý skillček. Ja som myslel. Nie to vôbec, what? Cože? Viděl okay. Jsi to? Co to bylo? Možná ještě asi pro sekery, ne? A mám to vidor? No určitě, jinak mě to. Taky, palko. Palko, ty jsi měl teďka víc štěstí než rozumu. Ležený tu jak gula začal. Ploto, do toho plotu. A mě nebo moc použít DS-ko normálně. Fuck. A pojď. Ne, jebně.
Mohl jsem na to pice body. A tu není nic, a tady není ani okno otevřený. Killer to prostě musí, jo, killer to prostě musí rozbít. Ty kurvy. To dřív přijde, ten dřív milá, teď můžeš chňapnout mě. Tam je vzadu. Ten je zablokovaný. Kurva! Konečně. Děkuji. Samorozřejmě. Baterka. Yes. Ole. Já jsem úplně myslel, že to nestihnu. Jasné, dead hard exhaustion, musí být. Aha. To musel vidět, nie? Ten ty tu co robíš? Dělaj si píču! To musel vidět, ne? Zelený kluč, tak to je užitečné. To by bylo možná rychlejší. O, cože? Já jsem se tak posral, jak to, že nemá heartbeat, what the fuck?